Tak já mám dneska dobrý den. Jak vidíte, jsem na letišti. A chtěl jsem si dneska i prýst zapůjčit nějaké letadlo. Takže půjdu se zeptat kluku na nějaký ten hangár, jestli by mi dneska nepůjčili jen tak letadlo. Nejsem pilot, a tak to asi dneska nikoho nezajímá. Něco mám na nějakom tom flight radaru nebo takhle na tom simulátoru nalietano. V podstatě je to úplně to stejný, takže dneska si chci něco půjčit a uvidíme, jak to dopadne. Tak jdu na to, tak zatím. Zdravím kluci, ale já bych si dneska chtěl zalítat. Nemáte nějaké letadlo na půjčení? Máme, máme to žlutý. Tohle? Jo. Tak jo, díky. Tak zatím, čau čau. Tak, letadlo jsem dneska i dostal. Je to vlastně nějaký ten závodný píper nebo něco takového, říkali. Já moc ty letadla neznám. Dostal jsem ho v žlutý barvě, docela hezký. Takže jdem na to a jdem to vyzkoušet, no. Jsem zvědavý, jak mi to dneska půjde, no. Tak, nějak takhle to vypadá vevnitř. Nějak takhle to vypadá vevnitř, jo. Já rovnou zavřu dvere. Svítí mi docela sluníčko, ale mají tady ty záklopky, no, proti sluníčku, čo je super. Tady jsou v podstatě všechny knipply nebo gombíky, jo. Sítič, starter. Tady máme navýškovku vzadu. Tohle, to znám vlastně, to je v podstatě úplně to stejný z toho simulátoru. Jo, tak uvidíme, no. Uvidíme. A já jdu na to, lidi, tak držte mi palce.